Hele, pokračování tam toho videa. Malej chodí do školky. Od kdy? Od září. A byl často nemocný? Jo. Jako malej vůbec nebyl nemocný, ale co začal chodit do té školky, tak to byl 1 měsíc, možná celý skoro doma. No. Aha. A ty jsi začala to nějak jako řešit i přes tu imunitu? A je to lepší? Ale se koupila a já bych řekla, že jo. Ono mu to i teda jako chutná, říká tomu siup. Že chce siup a chceš tady ten? Ne, já chci ten dobrý siup z ledničky. Jo, a takže vidíš, že on to bere od kdy? Od prosince? Já myslím, že to byl listopad. Listopad? A je to lepší, jo? Teda pozoruješ to nějakou změnu? Pozoruju, no. Jo, takže předtím permanentně doma, což asi maminky znají, být víc doma, než kdy ve školce. Ano, ano. A teďka to řešení je lepší, že jo? Ano. Ono jednak mu to chutná, tak to je taky taková výhra dostat do dětská jako vitamíny, to je asi taky boj, si myslím. Hele, a já jsem ti ještě dala ty kapsle omegy, tak to namíchej do toho Vitaaktivu a schválně mi dej vědět, jak mu to bude chutnat. Protože to jedno balení pak máš na 3 měsíce a omega 6, omega 3 je velice úžasná jak na autoimunitního nemocnění, tobě na ekzemy, tak ale i pro malé děti, že jo? Zkusíme.